Když řešíme, jaký doplněk si pořídit pro střešní okna, tak je dobré si nejprve uvědomit, který problém tím chceme řešit. Můžeme třeba řešit, že se nám podkroví přehřívá, anebo taky jenom, že potřebujeme zastínit. Potom s ohledem na to řešíme vlastně úplně jiné typy výrobku. Pokud vyloženě nám jde jenom o to, abychom zastínili, aby nám tam nesvítilo denní světlo, tak většinou se to dá vyřešit vnitřním doplňkem, vnitřní roletkou nebo vnitřní žaluzí. Pokud chceme naopak ale řešit to, že nám do podkroví svítí slunce a to podkroví se přehřívá, tak na toto nám nebude stačit vnitřní doplněk. Na toto musíme použít venkovní doplněk. A potom je ještě dobré si uvědomit, do jaké místnosti by ten doplněk měl přijít. Pokud je to například obyvací pokoj nebo pracovna, kde nepotřebujeme úplně zatemnit, může nám vyhovovat třeba venkovní markýza, která jednak zabrání tomu dopadu slunečních paprsků, stejně jako ostatní doplňky, ale zároveň propouští do interiéru světlo. To znamená, nějaké světlo tam jde, nezatemní úplně. Pokud ale je to třeba ložnice nebo dětský pokoj, kde to úplné zatemnění je žádoucí na noc, nebo i třeba na spánek během dne, tak potom už musíme využít vlastností venkovní rolety. Velux se neustále snaží zlepšovat pohodlí našich zákazníků, a to zejména tím, že nabízíme nejrůznější možnosti automatizace a chytrého řízení. Ať už je to, dejme tomu, jednodušší ovladač, kterým lze ovládat jedním tlačítkem několik dálkově ovládaných výrobků naráz, přes aplikaci, kde si můžete nastavit například vyvětrání v určitou dobu a podobně, až po vlastně nejsložitější nebo nejkomplexnější systém Velux Active, který může zcela větrat, zastínit úplně za nás bez naší pomoci. Není ale vždycky potřeba mít všechny tyto novinky. My už v základu dodáváme střešní okna, která jsou dálkově ovládaná. Letos jsme představili i novinku střešní okno v kategorii standard, tedy v cenově dostupné kategorii, které už z výroby má v sobě zabudovaný motor, ať už na solární pohon nebo na elektrický pohon. A výhodou těchto oken je, že určitě všechna jsou vybavena dešťovým senzorem, to znamená, jakmile začne pršet, nemusíte se starat o to, že zapomenete zavřít okno, zavřou se sama, a samozřejmě pomocí velmi jednoduchého ovladače, který je vždy součástí balení, jej můžete zavřít, otevřít. Pokud samozřejmě na něj ještě dodáte dálkově ovládanou roletku, ať už vnitřní nebo venkovní, tak si zařídíte úplně kompletní pohodlí.